já bych z tohoto místa všem strašně moc poděkoval, že jsme Povodeň zvládli. Kdyby tohle viděl Bedřich Smetana, když psal svou slavnou symfonickou báseň, asi by rytmus jeho skladby byl poněkud jiný, dravější. My už si však pomalu zvykáme na to, že Vltava není hodná slečinka, která sedí cudně v koutku a čeká, až ji někdo vyzve k tanci. Umí se sama docela rozvášnit a občas, jednou za pár let, pořádně zlobí. Ještě si pamatujeme, co provedla v roce 2002. Potom znovu zlobila v roce 2009. A letos na konci května 2013 začala zlobit zase. V tuto chvíli je průtok vody asi 1650 kubických metrů za sekundu. Byl vyhlášen povodňový stupeň a probíhá stavění zábran a samozřejmě míst, které jsou určeny k evakuaci, jako třeba nemocnice na Františku, tak tam začne probíhat evakuace večer. Zavíráme kampu a jsme tam nikdo. Museli jsme uzavřít Čertovku vzhledem k tomu, že sem budou najíždět kamiony se zátarasama. Vzadu na kampě úřadu vlády už pomalu stoupla voda, takže z tohoto důvodu jsme to museli uzavřít. Teď už je město Praha na její vrtochy připraveno a umí se bránit. Pojďte se s námi podívat, co se dělo na kampě ve dnech, kdy hladina Vltavy začala nebezpečně stoupat. Pozor, pozor, pozor tady, Já jsem z Národní knihovny a jsme pod Národní knihovnou. A jsou pod Národní knihovnou a dobrovolníci jsou tamhle. Rozhodně to nepodceňujeme. Jo, tady ještě něco pije.
situace je taková, že furt máme třetí povodňový stupeň, to znamená stupeň ohrožení. K dosažení jeho zrušení nám chybí ještě více jak 200 kubíků na průtoku, takže situace je stabilizovaná, pod kontrolou. Nicméně Praha je furt závislá na těch 8 cm hliníku, který drží vylití Vltavy ze svého koryta. Dej to máš. A vysoušeče chci. Pomocí bagru tady zabezpečujeme proplavení velkých předmětů, jako jsou buňky, přívěsy, kapky, klády, stromy, sudy a podobně. Pánové, takže tohle to všechno vyhnat, protože tam už se to zavře a akorát tam překážej. Jo? Tam někdo je, jo? No asi tam ještě tam no, takže prostě ven už dolů nikdo, jo? Dobrý, takže pána od policie mám. Ono by v podstatě asi bylo jednodušší, kdybyste to zavřeli tady, protože není důvod, aby tam někdo les, jo? A tam jak jsme se domluvili s tím, že se to udělá podél, a samozřejmě já jsem rozhodnutý, že i do večera uzavřem kampu celou, to znamená potom by se to zavřelo takhle, ale to bude až ten poslední stupeň. Jo? Děkuji. Myslím si, že se pan starosta Lovecký ukázal jako člověk na svém místě. Myslím si, že jeho způsob krizového řízení patří opravdu k tomu nejlepšímu, co v Praze bylo předvedeno. Asi tak průtok je 3200, situace vypadá lépe, nakonec svítí sluníčko a všechny složky a vedené magistrátem a vedením Prahy pracují. Protože to bude stoupat a bude to akorát horší, jo? Protože de facto my uzavřeme, tady je zbytečný, v té momentě my uzavřeme tu lávku doleva, tak se vlastně odřízne jakoby ten chod sem, tady k tomu rybářskému domku, jo? Starosta Lomecký veškeré věci, které byly potřeba, tak v podstatě si s dohodou tady s krizovým štábem bez jakýchkoliv problémů zařídil a se starostou Prahy 1 spolupráce byla podle mého názoru velmi dobrá. Tak jelikož jsme si prožili povodně v roce 2002, tak musím jenom poděkovat za to, jakým způsobem to tady bylo ochráněno, protože ty následky, které jsme tady jako potom i dobrovolníci uklízeli a likvidovali, bahno nemyslím, to bylo to nejjednodušší, ale vevnitř v těch bytech tady dole, tak to bylo velice smutný a tohle je úžasný pohled. Úžasný pohled na to, že to vypadá normálně, to je krásné. V tuto chvíli máme průtok Vltavou zhruba 1730 kubických metrů za sekundu. Vzhledem k tomu, že hrozí další možnosti srážek od pondělka a dále, tak Vltavská kaskáda upouští pravidelně 1300 kubíků za sekundu, což je 200 pod povodňový stav, třetí povodňový stupeň. A je jasné, že za této situace Sázava i Berounka dají mnohem více, takže situace k tomu, aby se odvolal třetí povodňový stupeň, není možná. Pan starosta Lomecký, 100% přístup. Když Pražané viděli z Karlova mostu, že se k Bradáčovým vousům voda přibližuje, tak se klidili ze svých příbytků a právě, že se říkalo, že když do Bradáčových úst voda teče, tak se na Staroměstském náměstí dá jezdit na lodích. Letos tedy přežila Praha a především její vnitřní část rozvodněnou Vltavu bez větších šrámů a jizev. Zdá se, že vrtochy té líbezné slečny už nejsou tak nečekané a lze se na ně dobře připravit. Nechybí potřebná technika ani lidé s odbornými znalostmi. A když potom déšť ustane a znovu zasvítí slunce, stává se povodeň jenom dobrodružnou historkou, kterou budeme jednou vyprávět našim vnukům.